Evla je online platforma 100% integrovaná do Lightroomu, optimalizuje váš pracovní postup a ušetří vám čas. Jmenuji se Martin, já jsem zakladatel Evla a v tomto videu vás provedu ovládáním našeho řešení pro vás. Nejprve stáhněte náš plugin a nainstalujte ho pomocí externího modulového správce Lightroom. Nyní můžete najít Evlu v publikovacích službách a pro dokončení konfigurace stačí zadat e-mail. Připraveni vytvořit svou první online galerii. Vyberte fotografie a vytvořte publikovanou kolekci. Najdete zde 3 hlavní funkce galerií Evla. Dramaticky zjednodušte výběr fotografií pomocí systému hvězdiček. Optimalizujte své příjmy pomocí přídavného prodeje. Stanovujete si výrobky, ceny, žádná provize. Doručujte HD digitální soubory bez opuštění obrazovky. Nyní stačí kliknout na publikovat a my se postaráme o zbytek. Optimalizace a export fotografií pro zvýšený výkon a co nejmenší možný environmentální dopad. Zde můžete nalézt odkaz, který můžete poslat klientovi diskrétně a soukromně. Naše galerie má čistý design, který zdůrazňuje vaši práci a poskytuje klientům plynulý zážitek. V Evli se snažíme zlepšit váš pracovní postup jako celek, včetně galerií a návratu klientů. Získáte jejich výběry a příkazy v Lightroomu. Méně chyb, méně zátěže, více času ušetřeného při každém úkonu. Efektivnější pomocí Evly. Vytváření online galerií okamžitě, plynulý zážitek pro zákazníky, automatické získávání výběrů do Lightroomu. Těším se na vaše zpětné vazby. Kontaktujte mě na martinorbazevla.com pro dotazy či návrhy.